Vítejte u živého vysílání webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut České republiky, a sice v rámci projektu SIPO, Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnešním webinářem na téma přístup k hodnocení písemného projevu žáků s přiznaným uspůsobením podmínek u maturitní zkoušky nás provede paní magistra Martina Dočekalová. Paní Dočekalová je zkušená lektorka a pedagožka. Od 90. let působila jako učitelka anglického jazyka na různých středních školách a v současnosti učí na střední umělecko-průmyslové škole v Uherském Hradišti. Od roku 2006 pracuje také pro společnost CERMAT jako autorka a revizorka úloh pro didaktický test, písemnou práci a ústní zkoušku. Je také vedoucí hodnotitelkou předmětu anglického jazyka pro hodnocení písemných prací žáků s přiznaným uspůsobením podmínek maturitní zkoušky. Od roku 2017 spolupracuje s Národním ústavem certifikovaných meraní v Bratislavě jako autorka testových úloh. Ještě jednou dobrý den, paní Dočekalová. Dobrý den. Dnešní téma bude jistě velice zajímavé a asi plné důležitých informací. Já se možná úplně na začátek jenom zeptám i na základě vašich zkušeností, co je podle vás největším jako výzvou nebo úskalí pro učitele cizích jazyků, konkrétně anglického jazyka, při hodnocení písemných prací v tuhle chvíli podle vás? No, já bych neřekla, že je to jenom pro učitele anglického jazyka, ale obecně všech učitelů cizích jazyků, kteří se dostali do situace, kdy centrální hodnocení bylo zrušeno a ústní a písemná část maturitní zkoušky byly převedeny do profilu, do kompetence škol, a roztříštěnost informací v tom, co mají a nemají dělat a jaké jsou vlastně zákonné normy, to je asi to, co nás jako učitele trápí nejvíc, kde to najít. Není to všecko na jednom místě, mnohdy jsou informace protichůdné, tak doufám, že aspoň trošku se díky tomuto semináři, webináři na něčem sjednotíme, přestože to, co budu říkat, má pouze doporučující charakter, protože opravdu profilová zkouška je plně v kompetenci rozhodování ředitele každé jednotlivé střední školy. To nejsou zrovna úplně pozitivní zprávy na začátek, ale jak jste sama řekla, o to větší radost mám, že se přihlásilo na dnešní webinář tolik lidí a že si odtud odnesou. Věřím, že cena informace, zvláště když ta roztříštěnost je teď tak veliká. Nezbývá mě, než vám popřát krásný zbytek, ať se vám dnešní webinář vydaří, a já se v tuto chvíli za projekci poloučím. Přeji krásný zbytek dne a nashledanou. Takže jak jsem už zmínila, tím, čím se dneska budeme zabývat, je hodnocení písemných prací žáků s přiznaným uspůsobením podmínek maturitní zkoušky v její profilové části. V podstatě ten obsah vychází z toho, jakým způsobem bylo hodnoceny tady tyhle práce, když se hodnotily centrálně, a jak už jsem předeslala, je to jenom doporučení, takže všechno, co řeknu, má doporučující charakter, protože ve finále je to na vás, na učitelích, jak se v rámci svého metodického kabinetu rozhodnete, jakým způsobem chcete hodnotit písemnou práci jako takovou, jakým způsobem si nastavíte kritéria a jakým způsobem do těchto kritérií potom vložíte úpravu kritérií pro žáky, kteří mají doporučení z pedagogicko-psychologické poradny nebo ze školského poradenského zařízení. Na začátek bych chtěla předeslat dvě důležitá fakta k zapamatování, a to je, že doporučení školského pedagogického zařízení není omluvenkou do školy, ale návodem na systematickou domácí přípravu a dobrou spolupráci s pedagogem ve škole. To znamená, že opravdu bychom si hrozně přáli, abychom v prvním ročníku střední školy dostali od školského poradenského zařízení zprávu o žákově stavu takovou, abychom s ní mohli dále pracovat a nemuseli tam vykopávat vlastními silami, co asi tím chtěli říct. A potom, když se udělá kontrolní vyšetření ve třetím a ve čtvrtém ročníku, tak abychom řekli ano, takhle to opravdu je. No a další důležitá informace je,
a to bychom měli říkat žákům, kudy chodíme, že klasifikace je reálným obrazem dosažených znalostí a dovedností, které jsou definované ve školním vzdělávacím plánu. A úpravy, které my uděláme pro to, aby on vlastně dosáhl ty znalosti a dovednosti, mohou být různé, ale pak je budeme vždycky posuzovat ve vztahu k tomu, jaký je výstup ze středoškolského vzdělávání, který je definován nejenom teda tím školním vzdělávacím plánem, ale je definován centrálně rámcovým vzdělávacím plánem. Takže důležité je si položit otázku, co je cílem písemné práce u maturitní zkoušky v cizích jazycích. A to se nezměnilo, i když je zkouška nyní přesunutá do profilu. A to je, že ověřujeme dosažení úrovně uživatele cizího jazyka dle RVP, to znamená, jak nám to definuje rámcový vzdělávací program. A to, jak to definuje rámcový vzdělávací program, vyplývá ze společného evropského referenčního rámce jazyku. A pro písemnou práci máme nastavené dvě výstupní úrovně. Pro první jazyk na středních odborných školách a pro druhý jazyk na gymnáziích je to výstupní úroveň B1. A pro první cizí jazyk na gymnáziích je výstupní úroveň B2. To znamená, že tohle platí i pro žáky z PUP. Nemají nějakým způsobem upravený výstup, to znamená, chceme vidět obraz žáka úrovně B1, respektive úrovně B2. To znamená, to je vlastně to, co jsem teď řekla, že žák z PUP prokazuje dosažení jazykové úrovně tak, jak ji máme definováno a tento vzdělávací výstup je opravdu totožný pro všechny žáky bez ohledu na to, jestli mají nebo nemají úpravu podmínek. Co to pro žáka znamená? No, znamená to jednoznačně zvýšené úsilí. Když se podíváme na tuto fotografii, tak zadání by mohlo být, popište, co vidíte za plotem. A máme tam dva žáky, kteří by mohli mít, nebo kteří mají viditelně nestejné podmínky, ale přesto musí oba dva splnit zadání, podívat se přes plot a popsat, co se za plotem nachází. Toho menšího žáka to rozhodně stojí daleko větší úsilí než toho vyššího žáka. Já bych chtěla jenom podotknout, kdo vlastně je maturant s přiznaným uzpůsobením podmínek maturitní zkoušky. Je to mladý člověk ve věku 18 až 20 let a v tomto věku se očekává, že se svým vzdělávacím problémem je naučený pracovat. A většina běžných poruch vzdělávacích je kompenzována, protože opravdu, co se týká vzdělávacích poruch, tak mluvíme o vývojových poruchách. A tyhle vývojové poruchy se v průběhu vývoje toho člověka mění a nějakým způsobem se stabilizují. A pokud se nestabilizují, žák by měl být naučen s nimi pracovat a dokázat ten svůj handicap kompenzovat. Dál se předpokládá, že je v péči školského poradenského zařízení od základní školy. To znamená, že se v poradně nezjeví čista jasna půl roku před maturitní zkouškou a všem bude tvrdit, že on si rozhodně zohlednění zaslouží, protože ho nutně potřebuje a maminka říkala. Navíc, každý žák v České republice je v tuhle chvíli jazykově vzdělávaný nejpozději
od třetí třídy základní školy. Já tady mám v závorce angličtina, ale nemusí to být angličtina, jedná se o první cizí jazyk. To znamená, že v té minimalistické variantě se bavíme o 11 letech kontinuální jazykové přípravy. Většinou je to déle, protože mnozí rodiče pro děti volí školku s kroužkem angličtiny nebo školu, která nabízí jazykovou výuku už od první třídy základní školy. O tom, jaké toto má úskalí, se tady nebudeme bavit. Nicméně pro nás je důležité, že výstup ze základní školy ministerstvo školství definovalo jako úroveň A2, což je velmi důležité, protože pro nás v podstatě tohle je úroveň, se kterou pracujeme a stavíme na ní a v podstatě ji považujeme za zvládnutou. A je pro nás důležitá také v tu chvíli, kdy se začneme bavit o podúrovňových chybách vzhledem k úrovni B1. To znamená, že u maturitní zkoušky se předpokládá, že žák má úroveň A2 zažitou natolik, ať už je pup nebo není pup, že chyby, které přísluší úrovni A2, už žák na úrovni B1 u maturity nedělá. A pokud je dělá, tak se dopouští hrubých globálních podúrovňových chyb. A pokud chceme ověřit dosažení úrovně, tak ani posudek nebo doporučení z poradny vlastně nebude mít vliv na hodnocení tady těchto podúrovňových chyb. Další důležitá věc, je, že v prvním ročníku na střední škole žák informuje vyučujícího a společně ve spolupráci se školským poradenským zařízením pracují na kompenzaci přetrvávajících poruch a rozvoji autokorekčních strategií tak, aby maturitní zkouška nepředstavovala zásadní problém. No a žák z PUP projevuje zvýšené úsilí a snahu. Ale i přesto se může stát, že přetrvávají nějaké obtíže a v tuhle chvíli, kdy nějaké obtíže přetrvávají, tak mohou být na základě doporučení ze školského poradenského zařízení zohledněny. Zohlednění neznamená zvýhodnění. A zohlednění také neznamená, že žákovi bude poskytnuta nějaká úleva v požadavcích. Když se podíváme tady na tu fotografii, tak stále to zadání zní: podívejte se přes plot a popište, co vidíte za plotem. Ale aby ten žák, který je opravdu nějakým způsobem handicapovaný, se nemusel trápit a měl stejné podmínky jako ten žák vyšší, tak dostane bedínku a ta bedínka je časové navýšení. A to časové navýšení je důležité proto, aby měl čas aplikovat kompenzační a autokorekční strategie, které je naučený využívat. Protože tady tyhle autokorekční a kompenzační strategie vyžadují čas. Většina žáků z PUP zůstává i přes kompenzovanou dyslexii a dysgrafii pomalými čtenáři a pomalými pisateli. A také využívají ty vlastní strategie, což vyžaduje čas. A proto to primární zohlednění je navýšení času. Primární a nejdůležitější. Ale může se stát, že těch věcí, které nám poradna předepíše ke zohlednění, může být. Já už tady vidím nějaké dotazy. Podíváme se potom na všechny na konci toho povídání a doufám, že se na všechny dostane.
Důležitá věc je, že správně zpracované doporučení je rovno správně zhodnocené písemné práci. To znamená, že pokud po vás poradna požaduje nějaké vyjádření se k tomu, jak se žák projevuje, tak je dobré jim opravdu napsat, jak vy to vidíte. A i co se týká chybovosti, tak oni po vás požadují, abyste určili, zda se jedná o specifické chyby nebo nikoliv. My ve většině případů nejsme trénovaní speciální pedagogové, nebo většina učitelů na středních školách nemá trénink ve speciální pedagogice, tak nemusíte rozlišovat, zda se jedná o specifické nebo nespecifické chyby. Pro vás je důležité poradně napsat, zda se žák dopouští hrubých chyb, které by na své úrovni dělat neměl, a tyhle chyby v podstatě ověřují úroveň, takže s nimi nic nemůžete dělat. A pokud se dopouští nějakých dalších malých chyb, tak jaké další malé chyby to jsou, aby oni mohli správně napsat doporučení, na základě kterého vy potom správně budete moci zhodnotit písemnou práci. Tady máme ukázané takové běžné doporučení, kde tedy vidíme, že žákovi bylo přiznáno vše, co mu přiznáno být mohlo. Je otázka, jestli v podstatě to nebylo zakřížkováno, tak jako aby to bylo všecko zakřížkováno, ale pro nás je důležité, že se tam dozvíme některé velice důležité věci. V té první části, kterou já tady zkusím vám ukázat, tohle je ta první část, tak tam se dozvíte ty základní věci, které tomu žákovi náleží. To znamená, jaké je základní navýšení časového limitu. To se odvíjí od míry postižení nebo míry skupiny, do kterého to školské poradenské zařízení zařadí. Tady je důležité si uvědomit, že v současné době je z vyhlášky povinno psát písemnou práci minimálně 60 minut. To ovšem znamená, že těch 60 minut je to vyžadované minimum. Čas vyčleněný na napsání písemné práce z cizího jazyka nemůže být kratší, ale může být delší. To znamená, že vy se můžete ve škole rozhodnout, že práci budete psat 70 minut ve vašem minimu nebo 80 minut ve vašem minimu. A potom z tohoto času vy budete vypočítávat, jaké bude navýšení žáka z PUP. A to, jaké bude navýšení, se dozvíte právě na tom doporučení v té první části. Takže tady tento žák, pokud má navýšení 100% a vy byste řekli, že na napsání práce potřebujete 70 minut, tak by žák psal 140 minut. Dále se tam dozvíte, jaké jsou jeho kompenzační pomůcky. Ty jsou potom vypsány v jiné části posudku. Ten posudek má několik částí. Písemné práce se týká oddíl B. A důležitá věc je, že o ten oddíl B my se dělíme i s češtinou. To znamená, že ne všechno, co tam je, se nutně týká cizího jazyka, ale týká se to i češtiny. A my si z toho vlastně musíme vyzobat, co se týká toho cizího jazyka. Pak se dozvíme, jestli máme dělat nějaké případné obsahové úpravy zadání. To by bylo třeba v případě, když byste měli sluchově postiženého žáka a do zadání písemné práce dali například zaznamenat, co někde někdo slyšel, jo? Což je proti vlastně duchu toho jeho postižení. Takže tam je obsahová úprava, že byste to museli nějakým
způsobem přeformulovat. Ale pro nás tady v té první části je opravdu nejdůležitější to, že teda 100% nebo časové navýšení, což může být 25%, 50%, 75%, 100%, kompenzační pomůcky a zda máme udělat nějaké formální úpravy zadání. Třeba u zrakově postižených žáků, že máme zadání napsat 14-bodovým písmem Arielem bezpadkovým oproti normálnímu běžnému 11-bodovému písmu. Dále je tam uvedená symptomatologie, která se projevuje v jazykových rovinách. A v tom nejběžnějším typu postižení, kdy se bavíme o specifických poruchách učení a ostatních, tam máme lexikální rovinu, morfologickou rovinu, syntaktickou rovinu. Ta je běžná ve všech typech doporučení, které k vám kdy můžou doputovat. A pak je tam ještě oddíl jiné, kde se dozvíte, že třeba žák vynechává písmena, zaměňuje tvarově podobná písmena, přidává písmena do slov a podobně. Pak se také můžete setkat s tím, že u žáka je narušená semantická a pragmatická rovina, ale to se týká pouze doporučení, které nese označení 4.2. Dole tady, v dolní části toho doporučení, máte totiž vždycky číslo a pokud to končí jedničkou, tak je to běžná porucha a pokud to končí dvojkou, tak je to něco zvláštního a v našem případě 4.2 jsou poruchy autistického spektra. Tak. Což vlastně se může projevit třeba tak, že žák využívá archaizmy, neologizmy, není schopen vyjadřovat vlastní city, případně obsáhle sděluje vlastní myšlenky, které se ani nemusí vztahovat k tomu zadání. Tak, a teď se dostáváme už tedy k tomu nejdůležitějšímu, co nás zajímá, a to je, jak hodnotit písemnou práci žáka z PUP. Tady je potřebné, abyste měli dobře zpracovaná kritéria hodnocení pro intaktní žáky, pro běžnou populaci. Znovu podotýkám, že to, co tady říkám, je doporučením. Doporučuju, abyste měli kritéria zpracovaná analyticky, to znamená, aby vlastně jste každému aspektu té písemné práci přiřkli to, co vlastně tam chcete vidět. Že ve zpracování zadání třeba hodnotíte, jakým způsobem dodržel charakteristiku textu a formální náležitosti. Jestli body zadání, které vy mu v tom analytickém zadání dáte, zpracoval žák všechny. Jak moc je rozpracoval? Jestli mu ten text plyne a drží pohromadě? Jestli jsou tam odstavce a jsou myšlenkově utříděné? Když mu ten text drží pohromadě, jakým způsobem toho dosáhl? Má tam chyby v tom, jak mu ten text drží pohromadě? Když se mám vyjádřit k lexiku, jsou tam chyby, které mi brání nebo stěžují porozumění, které jsou chyby podúrovňové, které jsou chyby malé, jaký rozsah slovní zásoby mohlo zadání nabídnout a jak to žák využil. Stejně tak v mluvnici, hrubé chyby, malé chyby, rozsah mluvnických prostředků, které ten žák zvládl. V tuto chvíli ještě pořád probíhají v rámci projektu SIPO skupinové intervize, kde se zaměřujeme na hodnocení tady, jak udělat analytická kritéria, jak tu práci zhodnotit, jak správně napsat zadání písemné práce, aby vám to všechno fungovalo. Takže pro hodnocení žáků z PUP je potřeba mít analytická kritéria. Pokud hodnotíte podle holistických kritérií, tak to taky jde, ale je potřeba mít v tom holistickém kritériu zase alespoň dva body, na které se soustředíte. Protože každý symptom, který je uvedený v té
symptomatologii se vám bude projektovat do nějakého deskriptoru, do nějakého aspektu toho hodnocení. Takže prvním krokem, tím nejdůležitějším je, že práci zhodnotíte tak, jako by se jednalo o žáka intaktní populace. V podstatě při tom prvním hodnocení žáky z PUP klidně můžete mít v jednom balíku z žáky ostatní populace a hodnotíte je stejným metrem úplně všechny, protože ověřujeme dosažení úrovně. Tady je krásně vidět, že potom si vezmete k ruce to doporučení a podíváte se, co tam žák má za jednotlivou symptomatologii a uvědomíte si, do kterého toho deskriptoru nebo do kterého aspektu se vám ten symptom z doporučení promítá. Takže například v lexiku záměny písmen tvarově podobných se nám promítají do slovní zásoby, do pravopisných chyb malých. To znamená, nevytvoří slovo, které se pro daný kontext vůbec nehodí a pořád je to jasné, o jakou chybu se tam jednalo. Problémy s aplikací gramatických pravidel do písemné podoby se nám zase promítá do deskriptoru, kde hodnotím menší chyby v gramatice. A samozřejmě mám tam nějaký počet, který mi určí, jestli ten žák dostane pouze 2 body, 1 bod, nebo jestli už je tam těch malých chyb tolik, že je to v malých chybách za 0 bodů v tom jednom aspektu. Zase do hrubých chyb se vám ten symptom promítat nebude. Protože pokud by se promítal do hrubých chyb a vy byste zohledňovali hrubé chyby, tak v tu chvíli toho žáka budete zvýhodňovat oproti běžné populaci. A v podstatě se vám rozpadne hodnocení vzhledem k úrovni. Ano. Neověříte, že ten žák dosáhl té úrovně, kterou by měl dosáhnout. Tudíž s doporučením vyhledáte místa, ve kterých se v práci ta symptomatologie projevila. To je ten druhý důležitý krok. A znovu říkám, že zohledňovat nebudeme hrubé chyby nebo chyby pod požadovanou úrovní obtížnosti. To znamená, že jsou chyby, které žák na své úrovni už nemůže dělat. To znamená, že když se podíváte třeba do učebnic základní školy, které jsou zalistované jako A2, podíváte se do jejich gramatické mapy, co všechno by ten žák měl ovládat, tak tam by třeba chyby dělat neměl. V podstatě jsou to základní časy, základní pravidla slovosledu, oznamovací věty, otázky, záporu, základní modalita, základní slovesné vazby a podobně. Což ale znamená, že i při zohlednění symptomatologie nemusí nutně vždycky dojít k navýšení bodů, které hodnotitel přidělí v celém oddíle. Logicky, protože pokud ten žák vlastně neovládá ten jazyk a udělá tam tolik chyb, tak vy mu nemůžete říct, no to nevadí, ty máš doporučení poradny, my ti tady dáme 1 bod navíc. V cizích jazycích to funguje trošku jinak než v češtině. Čeština, pokud si dobře pamatuju, tak ta dávala 1 bod navíc v celém oddíle a tudíž v podstatě vlastně ty žáky z PUP protáhla tou maturitou téměř všechny. Třetím krokem je potom v příslušném deskriptoru navýšit o 1 bod a spočítat body, které přidělíte
za celý oddíl. O tomto by měla být v současné době i příručka, která se chystá, takže neměli byste zůstat bez nějaké další pomoci. Takže tady mám příklad. Žák udělá 6 hrubých chyb, což je za 0 bodů. Chyby v mluvnických prostředcích brání porozumění většině textu. Jsme v nějakém minimu 130 slov v kratší práci, 60 slov v delší práci 130, v kratší 60. Proč? To se můžeme říct potom na konci. Takže 6 hrubých chyb znamenalo, že žák v tom deskriptoru, v tom prvním deskriptoru získává 0 bodů. Dále udělal 8 menších chyb, což znamená, že se ho týká druhý deskriptor. Mluvnické prostředky jsou většinou správně v rozmezí 6 až 11 chyb. A když spočítám aritmetický průměr těchto dvou bodů, 0 plus 2 jsou 2, děleno 2 je 1 bod, takže za celý oddíl žák získal 1 bod, znamená za přesnost mluvnických prostředků získal 1 bod, když byl hodnocen bez úprav. Když jsem našla, že se projevila symptomatologie, že třeba tam zaměňoval písmenka, ale nevytvořil nějaké nové existující slovo, které se pro daný kontext vůbec nehodilo, takže jsem mu uznala spellingové chyby a ty jsem zohlednila na základě doporučení, takže za těch původních 8 menších chyb zůstává. Tam mu žádné chyby nevymažete, žádné chyby nesmažete, ty tam jsou. Ale ty původní 2 přidělené body mu navýšíte o 1 bod. Kdybyste tam našli další symptomatologii, kdyby tam bylo třeba, já nevím, dalších 5 symptomů, které by se týkaly toho druhého deskriptoru, tak stále můžete navýšit pouze a jedině o 1 bod. Takže z toho původního hodnocení 0,2 se stane 0,2 plus 1, tedy 0,3, ale aritmetický průměr je stále 1 bod. Takže žák, přestože jeho hodnocení bylo zohledněné a vy jako hodnotitel mu budete schopni říct ano, tady jsem tvoji chybovost ohlednil, udělal si tam chyby, které mi přikazuje doporučení zohlednit, ale udělal jsi tam tolik dalších hrubých chyb, že tvoje hodnocení i po zohlednění zůstává celkově na 1 bodu. V některých oddílech se hodnocení nikdy nemůže projevit. A těmi oddíly, kdy se vám hodnocení nebo kdy se vám doporučení nikdy nepropíše do zohlednění, je první sloupec, kdy hodnotíme zpracování zadání, obsah práce, rozsah zpracování toho obsahu. Ať už to máme v jednom sloupci nebo rozdělené do oddílu 1A nebo 1B, tak tam nikdy nemůžu zohledňovat. Proč? Za chvilku si řekneme. Stejně tak nikdy nemůžete zohledňovat rozsah mluvnických prostředků, který chcete, aby žák prokázal jako konzistentně zvládnuté. Logicky, buď ten rozsah prokázal, nebo ho neprokázal. Ve všech ostatních oddílech se vám mohou vyskytnout symptomy,
které ovlivní vaše hodnocení a budete nějaký aspekt hodnocení zohledňovat. Podotýkám, že ne vždycky musí dojít k bodové změně. Proč nemůžu nikdy doporučení propsat do prvního sloupce je taky logické? Protože tam platí, že splnění zadání, včetně rozsahu písemné práce, je povinné pro všechny žáky, kteří konají maturitní zkoušku. Takže v tomto ohledu nemůže být ani žákům, kteří mají PUP a nárok na úpravu hodnocení, nějakým způsobem tohle hodnocení upraveno. Takže oddíl 1A, 1B, případně pokud to máte všecko vřazeno v jednom sloupci, bude vždycky totožné s hodnocením tak, jak to máte, když to hodnotíte jako žáka bez PUP, s hodnocením intaktní populace. No a o oddíle 4B jsem mluvila, posuzujete šíři mluvnických prostředků ve vztahu ke komunikační situaci, která vyplývá z toho, jak definujete body zadání a jak máte taky nastavená očekávání vzhledem k úrovni obtížnosti. Takže hodnotíte, zda žák ty gramatické prostředky, které měl prokázat, prokázal konzistentně, jestli můžete říct ano, minulý průběhový zvládl bez problému, minulý prostý zvládl bez problému ve většině práce. Nebo naopak, měl prokázat minulý prostý, ve většině práce se to neobešlo bez problému, všude byly nějaké nedostatky, takže tam ten minulý čas jako zvládnutý rozhodně nebudete moci uznat. No a když se podíváme na další symptomy nebo na další oddíly toho našeho hodnocení, tak když se podíváme na organizaci textu a na soudržnost textu, což je oddíl 2A, nebo oddíl nebo sloupec 2, pokud to máte vřazeno do jednoho sloupce, i to lze udělat, tak se vám tam nejčastěji vyskytují obtíže s kompoziční výstavbou textu. A tento symptom se propisuje do prvního deskriptoru. Text je souvislý s lineárním sledem myšlenek. A v momentě, kdy se něco propisuje do prvního deskriptoru, tak tady dochází ke změně hodnocení. To znamená, že ve většině případů to má vliv na zisk bodů v tomto oddíle. Takže obtíže s kompoziční výstavbou textu patří k organizaci textu a hodnocení souvislosti textu. Stejně tak problémy s časovými a podmínkovými větami či narušením časové posloupnosti. Ale většinou tyhle oba dva symptomy se v tom doporučení objevují současně a pro vás tady tento je de facto nadřazený, protože v momentě, kdy třeba po žákovi chcete vypravování a potřebujete vědět, co se stalo nejdřív, co se stalo potom, co následovalo, a zadrhnete se na čtení, tak je to nějaká potíž s tou kompozicí a nemusíte výrazně zkoumat, zda došlo k narušení časové posloupnosti. U žáků s narušením autistického spektra se může vyskytnout symptom omezené až chybějící koherence textu. Takových prací jsem ve svém hodnotícím životě centrálního hodnotitele zažila ale pouze dvě. Takže se s tím asi v životě nesetkáte. To byly práce, kdy ten žák psal každou větu na obřádek a každá věta vlastně
byla úplně novou myšlenkou, ne úplně rozvíjenou. Tak. V oddíle 2B, který pořád patří do té organizace a koherence textu, se vám všechny symptomy budou promítat až na třetí deskriptor, což je hodnocení toho, zda jsou prostředky textové návaznosti použity správně, vhodně, většinou, nebo ne úplně, nebo vůbec ne. První deskriptor hodnotí rozsah, šíři prostředků textové návaznosti. A v roce 2016 se tady tento deskriptor dostal nahoru, protože pro nás vlastně bylo důležité, abychom ověřili, že ten žák umí pracovat se souvětím a používá k tomu správné prostředky textové návaznosti. Pokud je ten rozsah prostředků textové návaznosti malý, de facto neexistující, což jsou žáci, kteří se nedostanou úplně k souvětí a píšou všechno v jednoduchých větách, byli jsme v zoo, tečka, viděli jsme žirafy, tečka, žirafa byla krmená, tečka, tak tam potom řeknete, že tam vlastně chybí prostředky textové návaznosti, za rozsah dáte nulu v tom celém oddíle a dál oddíl nehodnotíte. A tu nulu dostane žák, ať je PUP nebo není PUP, protože i žák z PUP má pracovat s prostředky textové návaznosti. Takže všechno se vám promítá do malých chyb. No a tak, symptomatologie, kterou tam potkáváme, je, že žák má problémy s konstrukcí vět, dlouhé, krátké, jednoduché věty, má problémy s odkazovacími zájmény, pozor, nesmí se jednat o podúrovňovou chybu. To znamená, že pokud bude o mamince mluvit jako he, tak je to jednoznačně podúrovňová chyba. V centrálním hodnocení sem patřili i pro efektivitu hodnocení problémy se členy. Nerozlišovali jsme je na členy, které patří k deiksi a členy, které patří jednoznačně do gramatiky. Všechny byly nasunuty sem, hodnotilo se to lépe. Sem patří také chyby v interpunkci, se spojkami, pokud není spojka chybou globální, což v 90 případů byla. A tady je ještě znovu připomenutí toho, že rozsah PTN je i u žáka s přiznaným uspůsobením očekávaný tak, jako u žáka normálního, nebo pardon, u žáka intaktní populace. Takže nula se nedá nějakým způsobem zohlednit. Nula zůstává nulou. Co se týká lexika, tak zase chyby posuzujeme s ohledem na kontext, ověřovanou úroveň obtížnosti a míru opakování dané chyby. Pozor, tady je důležité si uvědomit jedno, že žák má k dispozici slovník a proto má možnost ověřit si význam slova. Tudíž pro cizí jazyky neplatí symptom nepřesnosti v užívání slov z hlediska jejich významu. Jak už jsem říkala, dělíme se o doporučení s češtinou. A opět bude platit to, že v prvním deskriptoru posuzujeme hrubé chyby a hrubé chyby zůstávají. Zohledňujeme jenom malé chyby, to znamená všechno jde do toho druhého deskriptoru. No a co se nám tam objevuje, tak v tom lexiku je toho nejvíc, protože jsou to opravdu jako by vlastně ty dysgrafické, dyslektické věci. Fonetická transkripce, pozor, týká se jenom úrovňových slov. To znamená, že už by opravdu měl žák zvládnout napsat slovo mother, so a podobně. Problémy s pravopisem v cizích jazycích je de facto ten nejčastější deskriptor, který tam potkáte, protože ten zastřešuje úplně všechno. Pak tam můžete potkat, že žák vynechává písmena, slabiky, záměny vizuálně podobných hlas, takže invertuje písmena, či přidává písmena nebo slabiky. V oddíle 3b hodnotíme rozsah slovní zásoby, které žák předvede v rámci své písemné práce. A zase se to odvíjí od našich očekávání a toho, co nabízí zadání, které žákovi předestřeme.
A protože je to jednobodový oddíl, tak tam ke změně hodnocení dochází vždy. Pokud nacházíme, že žák má v symptomatologii menší slovní zásobu a opakování stejných slov. Ovšem také platí, že žák si musí zohlednění zasloužit. To znamená, že musí zpracovat všechny body zadání. Pokud nějaký bod zadání vynechá a vy ho na základě toho penalizujete v rozsahu slovní zásoby, tak ta penalizace zůstává na místě, i když se jedná o žáka z PUP, protože právě nemůžu zohlednit to, že nespracoval jeden bod. To znamená, že se vlastně nikdy nemůže stát, že žák by dostal 3 body za celý oddíl, protože bychom si protiřečili, slovní zásoba je široká vzhledem k zadání a míře rozpracování bodu a úrovně obtížnosti. Když tam nějaký bod zadání chybí, tak nemůžu prohlásit, že mi to úplně stačilo. Jenom pro vaši informaci, abyste si udělali lepší obrázek, jak vypadá šíře slovní zásoby žáka, který je na přechodu mezi A2+ a B1, to znamená na středních odborných školách, to je to, s čím se setkáváme nejčastěji. Zadání bylo popsat ložnici nebo popsat svůj pokoj. Tady vidíme, že žák má tendenci vlastně opakovat to slovo bedroom, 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 bedroom. Také žáci úrovně A2 nebo té přechodové pořád sklouzávají do výčtu I have a bed, a table, 2 wardrobes, a chair, a little bookshelf and tools. Ale už má tendenci všechno vysvětlovat. From the window I can see our garden and all the roses that mom loves. It's not a big room, but it's okay. I don't share my bedroom with anybody because I haven't got any siblings. To je vlastně typický obraz toho přechodu mezi úrovněmi. Pardon. Obraz žáka, který je na přechodu k B2, vypadá už trošku jinak. Tady vidíme, že už v podstatě má větší synonymiku, už to není jenom my bedroom, ale je tam there, my room, my safe haven, the only quiet place. Větší práce se jmenou frází a velmi široká škála gramatiky použité. Pardon. Tak. Co se týká gramatiky, tak opět úpravám podléhají pouze malé chyby, lokální chyby. Všechno se projektuje tady na ten druhý deskriptor. Takže chyby, které brání porozumění, anebo pozor, oni nemusí ani bránit porozumění, ale na úrovni, kterou požadujeme, se jich žák již nesmí dopouštět, tak zůstávají hodnoceny jako u žáků impactní. Pardon. Takže bez ohledu na symptomy není možné zohlednit chybu, která brání porozumění. Tak a platí to, co jsme si říkali, že vlastně v tom daném deskriptoru spočítáme žákovi chyby a pokud tam najdeme nějaký symptom, který nám dovoluje zohlednit, tak navýšíme o 1 bod. Většinou tam bývá symptom problémy s aplikací gramatických pravidel do písemné podoby. To je ten hlavní stěžejní symptom, který v posudku nebo v doporučení nacházíme. Nedostatky ve slovosledu, pozor, v angličtině ten základní slovosled, postavení podmětu přísudku zůstává chybou od globální, jo, vytvoření otázky, vytvoření negace.
Dál tam mohou být definovány problémy ze zápory, problémy se skloňováním či časováním, či problémy s používáním nebo vynecháváním zvratných sloves. Tak, to je v tuhle chvíli ode mě z prezentace všechno a jdeme na otázky, kterých se tady zhromáždilo poměrně hodně. Tak, paní Haluzíková se ptá, souvisí prosím požadovaná úroveň B1 či B2 z dotací počtu hodin. Jsme střední odborná škola a bylo nám řečeno, že podle hodinové dotace máme mít B2. Nesouvisí to s dotací hodin, souvisí to s rámcovým vzdělávacím plánem nebo programem. A v RVP mají všechny střední odborné školy jako výstupní úroveň označenou úroveň B1, ale je tam takový malinký index a dole v poznámkách se dočtete, že máte možnost si určit výstupní úroveň vyšší, že výstupní úroveň B1 je to vaše minimum, ale vy můžete jít výš. Ale v tom případě musíte, pokud si to určíte ve svém školním vzdělávacím plánu, že vaše úroveň je B2 výstup, tak musíte maturovat na výstupní úrovni B2. A nevím, jestli pro všechny žáky střední odborné školy je tohle zrovna ideální varianta. Já bych se držela výstupní úrovně, kterou vám určuje RVP B1. Paní Zdiša se ptá, že v případě, že došlo k situaci spojení gymnázia úroveň B2 a obchodní akademie B1. Jaká úroveň by měla být na obchodní akademii? Záleží na rozhodnutí ředitele? Ne, tady nezáleží na rozhodnutí ředitele, ale záleží na tom, jak máte RVP převedené do ŠVP. A pokud máte převedené RVP do ŠVP tak, jak to má být, tak zachováváte pro obchodní akademii úroveň B1. Pokud jste si v ŠVP ale určili, že vaše výstupní úroveň bude úroveň B2, tak pak musíte zkoušku zkonstruovat na úrovni B2. A zase je otázka, jestli je to fajn pro všechny. Tak, paní Žertová se ptá, proč se navýšení času neaplikuje při poslechovém subtestu tak, aby měl student více času na přečtení zadání, nikoliv jen na zapsání odpovědi. Paní Žandová, když si poslechnete, jak je nahraný poslech, tak ten žák tam vlastně má, bavíme se teď v tuhle chvíli o skupině SPUO1, která pracuje ze zkušební dokumentací bez úprav, ale na to, na co se ho ptají, na to to slyší. A pokud je zařazený do skupiny 2 a 3, tak je mu všechno přečteno a je to součástí nahrávky. Tak, žákovi ve druhém ročníku se je diagnostikován Aspergerův syndrom. Nyní se čeká na první termín v poradně. Je možnost zažádat o možné úpravy. Oni vám je vyspecifikují a jedna z těch základních úprav pro žáka s Aspergerovým syndromem bude zadávat mu strukturovaně, což vy budete dělat. No, většinou v cizích jazycích s žáky s Aspergerovým syndromem nebývá nějaký velký problém, ale oni to potřebují mít všecko jasně vydefinováno analyticky zadáno, aby věděli přesně, co mají dělat v jednotlivých krocích. Tak s tím nebudete mít vůbec žádné
problémy. Žák s Aspergerem nesmí mít zadáváno vágně. Paní Friedrichová se ptá opět Aspergerův syndrom, doporučují zohledně sparingové chyby, jak postupovat u nepravidelných sloves, měl by je umět, protože jsou úroveň A2 a přesto v nich chybuje. Ano, měl by je umět, je to úroveň A2 a pro vás to bude na maturitní úrovni hrubá chyba, protože ověřujete, zda dosáhl úroveň B1. A v podstatě, kdybyste mu ji zohlednila, tak by se vám rozsypalo to hodnocení vzhledem k úrovni. Tam v podstatě to, že udělá chyby ve spellingu a budete ho za to penalizovat v gramatice, možná i v rozpracování bodů, vám to může narušit plynulost čtení nebo rozpracování bodu, ale to ještě neznamená, že ten žák tu písemnou práci nezdolá. Jo? Martina Nováková se ptá, bude možné stáhnout materiály z dnešního webináře? Oni budou k dispozici jak ve škole SIPO, tak budou k dispozici i na YouTube. SIPO má svůj kanál na YouTube, kde najdete materiály ze všech minulých webinářů, co kdy byly, a tento tam bude. Bylo mi řečeno, že do 14 dnů. Teď tady koho? Paní Rozsypalová, je třeba chyby v práci opravit nebo podtrhnout a označit třeba VO pro Word Order. Vy nemusíte tam opravovat to, jak to mělo být. A to vám ani nepřísluší, protože hodnotiteli nepřísluší za žáka domýšlet to, jak to asi mělo být, protože vy to nemůžete vědět. Představte si, že vám tam vynechá nějaké významové sloveso I will, vynechané slovo in the garden. Co mu tam doplníte? Takže vy tam doplníte vynechávku, nad to uděláte značku MV, třeba missing word, to si vynesete někam, aby se vám to lépe počítalo, a pokračujete v hodnocení. Takže jenom si označujete, co máte velké chyby, co máte hrubé chyby, co máte malé chyby. Na to byste strávila zbytek života, respektive zbytek dubna, krásného jarního měsíce, kdybyste měla všem domyslet práci. Paní Tvrdoňová, říkala jste, že v případě počtu 0 a 3 platí aritmetický průměr, žák zůstává na jednom bodu. Omlouvám se, jestli jsem to špatně pochopila. Není průměr 1 celá 5 a tedy 2 body ve prospěch žáka? Ne, není, protože vy se řídíte podle prvního deskriptoru, který má větší váhu. A to je důležité si uvědomit, že v podstatě, když máte distribuci deskriptoru 2, 3 a 3, 2, tak aritmetický průměr v tomto případě je úplně stejný. Ale v jednom případě, když žák měl v prvním deskriptoru 2 body, tak za celý oddíl dostane 2 body, protože ten je důležitější. A v tom druhém případě, protože měl v prvním deskriptoru 3 body, tak dostane za celý oddíl 3 body. Takže tady neplatí, že jdu ve prospěch žáka. Jo? Jdu za prvním deskriptorem, kde mě nepředvedl vůbec nic. Pokud má práce 2 části, je nutné, aby tyto části tematicky souvisely, například formální dopis a neformální e-mail. A v minulosti nám ministerstvo sdělilo 2 protichůdné odpovědi. Ano, vlastně ne. Tak. To by v podstatě k ničemu nevedlo. Vy, když máte 2 části, 2 texty, to je důležité, že ministerstvo tam má trošku nejednoznačnost ve výkladu a používá zadání svévolně, jednou jako zadání a jednou jako text. Takže když se bavíme o tom, že zadání má 2 texty, tak vy z hlediska zadání, stačí, když napíšete zadání A, 2 texty, písemná práce A je, zadání 1, 2 texty A je, písemná práce. A pak ty 2 texty budou tematicky jiné, protože přece e-mail
ověříte jednou, proč byste ho ověřovala po druhé. V té druhé části můžete chtít ověřit nějaké oznámení nebo můžete chtít ověřit úplně jiné jazykové funkce, než které ověřujete v rámci toho delšího textu. Takže nemusíte mít tematicky stejné nebo tematicky nějakým způsobem spojené dva obdobné typy textu. To k ničemu není. Takže nebojte se si napsat zadání A, dva texty, zadání B, dva texty A je a pak ty texty jsou rozdílné. Chtěla bych se, paní Nová se ptá, chtěla bych se zeptat na hodnocení písemné práce v oddíle 4A správnost mluvnických procesů. Pokud má žák v práci velké množství globálních chyb 20, to je 0 bodů, ale malých chyb má jen málo a získá za ně 3 body. Není to tak, tam to takhle není, protože v tom centrálním hodnocení bylo, že 6 chyb vede k 0 bodům a pokud ho má 20, tak tam ještě 14 chyb visí. A těch 14 chyb se prostě nestratí. Těch 14 chyb vezmete a přesunete je do toho druhého deskriptoru. Takže v tuhle chvíli máte 14 malých chyb v druhém deskriptoru a hned jste v jednom bodu. Takže rozhodně tohle se vám nestane. Jo, protože žádná hrubá chyba se nestratí. Vy ty, které už nespotřebujete, protože na 0 bodů vám stačí 6 hrubých chyb, přesunete do malých. Takže tohle se vám nikdy nestane. Dobrý den, paní Kohoutková se ptá, dotaz se týká didaktických testů z cizího jazyka pro žáky PUP, tak pro intaktní. Jsou zvýrazňovače povolenou pomůckou, kterou žáci mohou používat v didaktických testech? Ano, jsou. Jsou nově, máme to teď, jsou ještě i kosí semináře, tak konzultační semináře k didaktickým testům, protože se tam chystají nějaké úpravy, takže ještě pokud jsou nějaké, tak se neváhejte přihlásit. Rozhodně si nenechte ujít kosí seminář v příštím roce, protože to bude nutné, tam se chystají nějaké drobnosti. A zvýrazňovače jsou standardní psací pomůckou. Takže ano, všichni školní maturitní komisaři by měli o tomto být poučeni a všichni zadavatelé by o tomto měli být také poučeni, že zvýrazňovač, barevná pastelka, barevná multipropisovačka je běžnou psací povolenou. Jak postupovat, paní Hásová se ptá, u žáka, který je skvělý v angličtině, ale v psaném projevu všechna slova napíše špatně, nezvládá spelling. V mluveném projevu je skvělý. Je nutné opravit každé jednotlivé slovo. No, ano, je, protože i když vlastně vy potřebujete určit chybovost a vy ho za to budete penalizovat a za toho pravděpodobně, za to, že je to tak jako nevhodně napsané, tak se to projeví i na rozpracování bodů. S největší pravděpodobností při čtení se vám to projeví i na tom, jak kvalitně se vám to čte, jestli musíte někde přemýšlet na tom, co ten žák vlastně tím chtěl říct. No a určitě některé spellingové chyby budou i chyby, kterými ten žák vytvoří existující slovo nevhodné pro daný kontext, případně slovo, které už na své úrovni by na své úrovni měl psát správně. A to zjistíte jednoduše, Cambridgeský slovník i Oxfordský slovník online mají zalistované slova dle úrovní na základě výpisů, kdy se slova objevují v aktivně ve slovní zásobě uživatelů jazyka v písemných pracích. Takže tam zjistíte, které slovo je A1, které slovo je A2, které slovo je B1, ale mám pro vás špatnou zprávu, ano, to ji potřebujete opravit všechno. Paní Sukomelová se ptá, jak nakládat s poměrně široce specifikovanou informací, že u žákyně je třeba tolerance specifických chyb. Když v posudku není více blíže specifikováno, jaké konkrétní úlevy poskytnout. Pouze uvedeno,
že jde o dyslektické potíže. Mám brát v potaz případně všechny hypotetické možné potíže, které se mohou vyskytnout a automaticky počítat s tím, že mohu přihlédnout k úpravě hodnocení v těch oddílech a kritériích, o kterých jsme si před chvilkou říkali během semináře. Oni by vám v tom finálním maturitním doporučení měli vyspecifikovat, jaké specifické chyby mají na mysli. V první části doporučení bude tolerance specifických chyb a pak se tam dočtete nejspíše v té kolonce jiné, zda žák zaměňuje tvarově podobná písmena, zda žák vynechává písmena, zda žák invertuje písmena a to jsou ty specifické chyby, které vy budete hledat v té práci. Pokud se tam projeví, tak je zohledníte. Pokud díky tady takovéto chybě žák vytvoří malou chybu. Vy nebudete dělat práci za poradnu, a pokud tam bude jenom tolerance specifických chyb, tak vy nevíte, co vám předepisují stran úlev, nebo stran, ne, nechci říct úlev, ale stran toho zohlednění. Takže si to vymýšlet rozhodně nebudete. Budete pracovat jenom s tím, co máte v doporučení. Nebudete předjímat, co by takto mohlo být. Ale opravdu v tom závěrečném doporučení to bývá. Paní Šepčíková se ptá, omlouvám se za odklonění od písemné práce, ale máme ústní zkoušku z poradny uveden symptom, možná neadekvátní odpověď. Poradna nedokázala blíže specifikovat, co s tím. No, to se bude asi jednat o žáka s poruchou autistického spektra. A tam v podstatě můžete čekat to, že žákovi položíte nějakou otázku a on vám kromě toho, že vám poskytne krátkou odpověď na to, na co se ptáte, tak začne potom odpovídat na další věci, které mu budou jakoby volně asociovat s tou vaší otázkou. Uvedu příklad. Ptáte se, co dělal na brigádě v Británii a odpověď bude, očekávaná odpověď bude, byl jsem pomocným kuchařem v kuchyni. Tady by to klidně mohlo skončit, nebylo by to úplně detailní, ale žák z neadekvátní odpovědí bude pokračovat. Kuchař, to je nebezpečná práce. Měli jsme tam lékárničku a v lékárničce byly obvazy, nůžky, lepidlo. Šéf chodil dokupovat tyhle věci do lékárny Boot. Boot je lékárna, která byla přes dva bloky od naší restaurace. To je neadekvátní odpověď. Jo? Obdobně je to i příklad toho, co byste mohli najít v písemné práci žáka s poruchou autistického. Renata Šepčíková, jak to zapracovat do kritérií? Tady bych potřebovala upřesnit, jak zapracovat do kritérií co? Jestli myslíte to, jakým způsobem, protože máte na mysli, asi už to chápu, si položila otázku a už jsem si ji odpověděla, asi máte na mysli to, že musíte zpracovat i kritéria pro hodnocení prací žáků z PUP. Velmi elegantní řešení je ta kritéria, která máte pro žáky běžné intaktní populace, použít tak, jak jsou, a pro žáky z PUP ty deskriptory, ve kterých je možné navýšení označit barevně a napsat a zaindexovat je a do indexu napsat dle doporučení těchto deskriptorech se může promítnout požadované zohlednění. Hotovo. Dál bych to nerozpitvávala. Jo, ale barevně si to vyznačit, kritéria pro žáky z PUP, barevně vyznačit ty deskriptory, ve kterých může dojít ke zohlednění. Pochopila jsem to správně, je to ono?
jak to zapracovat do kritérií? Aha, jedná se o tu neadekvátní odpověď. No pokud to bude, no tak to tam máte. Máte tam irelevantní informace. Hned v prvním oddíle i u ústní zkoušky. A taky tam máte vlastně, jak to drží pohromadě. Nedrží to pohromadě. Jo, to se promítne hned vlastně do toho prvního sloupce i u ústní zkoušky, kdy hodnotíte míru detailu odpovědi, účelnost odpovědi, to bude v té účelnosti, tu budete penalizovat. Tak, pak tady máme hromadu věcí v chatu a ještě tady máme paní Kudrlovou. Je teoreticky možné, že žák napíše jeden text v délce 200 slov a více a druhý text nestihne a přesto má dostat body, aby prošel. To samozřejmě, že má dostat body, aby prošel. Protože pozor, ve vyhlášce máte, že písemná práce je zpracování textu nebo textů minimálně 200 slov. A kdybyste dali požadavek, že nutně, aby prošel, musí zpracovat oba dva texty, tak byste to u odvolání neobhájili, protože on splní minimální hranici slov 200. Zpracoval jeden text, to znamená, že bude penalizovaný ztrátou bodu, které mohl dostat za ten druhý. To znamená, že on dostane míň bodů, než by dostal, kdyby zpracoval oba dva texty a bude hodnocený pouze ten jeden text. Ano, ale nemůžete ho vytřídit ze dveří, protože nespracoval oba dva texty. To nejde. Ano, to jste pochopili úplně správně. Ano. Je potřeba dát pozor na těch 200 slov, to znamená, pokud píšete dva texty, tak musíte zadat hranice, aby v součtu ta práce dosáhla těch 200 slov. A pak vlastně můžete i penalizovat zakrácení textu, protože ten žák má možnost kompenzovat krácení jednoho prodloužením druhého. Jo? Takže proto je nutné v tom zadání dávat i hranice slov a pozor na těch 200. Všem děkuju a těším se někdy na viděnou. A nezapomeňte, bude to na YouTube a ve škole SIPO. Tak. A držím pěsti, ať se vám dobře hodnotí písemné práce u maturitní zkoušky. Kdybyste cokoliv potřebovali, s něčím si nevěděli rady, tak se můžete obrátit martina.dočekalová@kabinety.cz. Naschledanou.